Dobrý den, všichni vás tady vítáme. Jsme rádi, že se zase vidíme po delší době. A vítáme vás na našem webináři, který je věnován geometrii a poznávání geometrie rukama. Jmenuji se Darina Jirotková a pracuji na katedře matematiky a didaktiky matematiky pedagogické fakulty a geometrie je taková moje láska. A já se jmenuji Magda Málková a jsem učitelka na základní škole, učím v malé soukromé škole kousek od Kolína a geometrie není úplně moje láska od narození, jako třeba tady u Dariny, ale postupem času si k ní přicházím, nebo při ní přicházím na chuť. Tak já jsem na té cestě. Tak musím přiznat, že jako dělat webinář na geometrii rukama je hodně náročné, že jsme o tom museli přemýšlet, jak to vůbec pojmeme, když nevidíme na sebe, nevidíme, co děláte, nemůžeme diskutovat. A diskuse, to je prostě klíčová aktivita při tom, jak o tom budeme několikrát mluvit. Tak pak nám dejte zpětnou vazbu, jak se vám to zdálo. A jak se nám to podařilo, ale přesto se pokusíme vás trošku zatáhnout do děje, pokusíme se to udělat trošku interaktivní, občas vám dáme nějakou otázku a budeme moc vděční, když budete třeba buď na anketu nebo v chatu odpovídat. Napsali jsme vám do chatu, jestli byste si mohli připravit pomůcky, které budeme potřebovat dneska, pokud se chcete zapojit do dění a potřebujeme jenom nůžky, papír, to jistě máte kolem sebe. A když byste zvládli se ještě vzít nějaká párátka nebo zápalky, tak to bude moc fajn a budete si taky moc něco zkoušet. Takže, jdeme na věc. My se pokusíme vám ukázat některé aktivity, které budou zakládat porozumění základním geometrickým tvarům prostřednictvím manipulací. A pokusíme se to pojmout tak, abyste rozuměli tomu, proč to děláme a proč chceme, aby žáci manipulovali, poznávali vlastnosti objektů, vlastnosti geometrických tvarů a proč je důležité o tom komunikovat. To, že když něco prochází rukama, nebo to, co prožijeme vlastní zkušeností, že zanechává daleko hlubší paměťovou stopu v naší mysli, to je asi známý fakt. Takže na to taky se budeme odkazovat. Takže nebudeme vám tady dávat za těch 45 minut, které na to máme, ani nemáme tolik prostoru, abychom vyčerpali nějaký nápadník zajímavých aktivit. Spíš jich poznáme trošku míň, ale půjdeme malinko víc do hloubky, abyste věděli třeba, co dělat s dětmi, jak i takové jednoduché věci, jako překládání papíru, práce s papírem, jak je využít pro rozvoj myšlení a rozvoj porozumění geometrickým objektům. Tak teď bychom rádi, kdybyste se zamysleli nad tím, jak vy máte nastavené ty cíle v geometrii, co považujete ve vyučování geometrie za důležité. Pro nás nám dáte takovou trochu zpětnou vazbu, budeme vědět vlastně z jakých úhlů pohledu asi vy budete posuzovat to, co tady společně děláme. A samozřejmě můžete i nějak nás ovlivňovat chatem, ale tahle ta interakce je prostě taková asi tady složitější. Nicméně budeme vděční, když budeme mít jakýsi obraz o tom, jak to máte vy nastaveno. Tak prosím pěkně, jestli byste mohli v anketě zaškrtnout 1 až 3 odpovědi. Pokud byste chtěli zaškrtnout víc, opravdu vyberte jenom ty 3 nejdůležitější. Běží anketa. Ano, už to tady naskakuje vaše hlasy. Já to za chviličku zpřístupním. Možná naši diváci na YouTube klidně napište do chatu. My vás sledujeme taky a vítáme.
Klidně napište do chatu, co vy považujete za nejdůležitější, protože vy bohužel do naší ankety se nedostanete. Tak a já si myslím, že asi už další odpovědi nedostaneme, tak já s dovolením. Tady jsou výsledky. No, a jsou aktuální, pořád můžete hlasovat ještě. No tak já teda vidím, že jsme na stejné vlně, že si budeme dobře rozumět, takže není potřeba teď tady něco rozebírat a k něčemu se vyjadřovat. Děkujeme moc krát, takže můžeme jít na... Možná ještě z chatu na YouTube prostorová představivost tady vede a rozumět tomu, co se rýsuje. Takže i lidi, kteří nás sledují na YouTube, jsou na stejné vlně jako my. Tak to je fajn, to je dobrý začátek. Tak děkujeme. A ještě jednu otázku vám dáme, protože jestli rádi učíte geometrii, protože prostě chceme rozvíjet prostorovou představivost, jak se to vlastně dělá, máte tohle ty cíle rozvíjet logické myšlení, no ale jak se to dělá? A někdy učitelé si myslí, že to je hrozně těžké, že nevidí, jak mají hodnotit, jestli dítě má nebo nemá rozvinutou prostorovou představivost. Zkrátka někteří učitelé neúplně rádi učí geometrii, dokonce jsem zažila učitele, kteří úplně vynechávají a někteří prostě považují za důležité jenom to rýsování a přesné rýsování, protože tu přesnost umí hodnotit. Takže jestli byste mohli nám dát nějakou kraťonkou, rychlou zpětnou vazbu, jak to máte nastavené, co máte. Já vidím v chatu, že Tereza, Lucie, Ivana, ano, velmi ráda učím geometrii. Geometrii učím ráda, velmi ráda dokonce. Jitka píše, neučím ji moc ráda, ale asi je tady jediná. A jinak to vypadá na samé nadšence geometrie tady. Jak co, taky píše Gabriela. No tak to je parádní, tak je to jasný, že... Třeba tadyhle máme odkaz na jednu publikaci, která vznikla na základě asi dvouletého výzkumu v rámci jednoho projektu výzkumného, kritická místa matematiky, a tam je i zmínka, nebo je evidováno, že to, jak učitelé učí, je ovlivněno tím, jaký vztah mají k tomu, co učí, že prostě... Když mají něco rádi, tak to rádi učej a přenesou tu svoji lásku na děti. Takže naše výzva, mějme všichni rádi geometrii a učme ji s láskou. To, jak to může dopadat, když ji učitel neučí s láskou, to vám teď ukáže Magda na výsledcích šetření TIMSSu 2015. Máme srovnání i z roku 2011. Magdi. Tak podívejte se na tuhle úlohu, je to úloha z TIMSSu teď a je tam nakreslená nebo je tam znázorněná krychle. Otázka pro děti na obrázku je krychle, kolik má hran. A když se podíváte na ty výsledky a na úspěšnost, tak Česká republika je tady v závěsu za mezinárodním průměrem. Jenom 48,8% žáků byli úspěšní v téhle úloze. A tak jsme si říkali, proč, čím byla způsobena ta chybovost, protože přeci s krychlí nebo s kostkami se děti setkávají už od malička, když si s nimi hrají, nebo potom je mají v mateřské škole. Tak jsme si říkali a analyzovali jsme ty chyby, říkali jsme si, jestli je za tou chybou nedostatečná představivost anebo neporozumění toho pojmu hrana. Dívali jsme si, i když se podíváte do té dolní tabulky, tak nejčastější odpověď byla A, to znamená 9 hran. Jsme si říkali, jestli třeba děti nepočítali jenom ty viditelné čáry v tom obrázku, v tom nákrese, nesečetli je a nenapsali 9. Tak vidíte, že i úplně takováhle banální úloha nedopadla úplně dobře. A podobně dopadla i další. A tam jsme si říkali,
že pořád se často učíme poučky, že jo, chtějí po nás různé vzorečky, možná si vzpomínáte ještě na svoje školní léta, když se vzorečky museli umět. A tak jsme si říkali, tak dobře, tak aspoň umíme vzorečky, ale v téhle úloze se ukazuje, že ani aplikace toho vzorečku tak úplně bez problému nejde. Když se podíváte, tak tady je, jsou tady tvrzení o obdélníku a děti mají udělat x do čtverečku, pokud je to pravda nebo není to pravda. Vidíte, že 38,5% jenom se trefilo. A tak jsme si říkali, že možná to asi nebude jenom těmi vzorečky, že to prostě nefunguje, že ta aplikace potom těch znalostí může být docela problém. Že ty poučky jsou vlastně jenom formální a děti je nezvládnou aplikovat. A nevím, jak vy, když na to koukáte, ale my si říkáme na to, kolik je hodin geometrie a kolikrát děti pracují s obdélníkem, tak tohle úplně povzbuzující výsledky nejsou. Ale my tady s vámi nechceme vám ukazovat Teamsové úlohy, ani nechceme rozebírat chyby našich dětí, ale chtěli bychom vám právě ukázat, jak na to, aby ty výsledky byly lepší. Uvolněné úlohy jsou docela dobrý zdroj různých zajímavých úloh a i mrknout se na to, jak jsou na to moje děti, myslím žáci, jak jsou na tom čeští žáci, jak jsou na tom mezinárodní, v tom mezinárodním srovnání, je to docela dobré s těmi příručkami pracovat. Tak, my si jenom uvědomíme, že geometrie na prvním stupni, poznávání geometrie na prvním stupni probíhá ve dvou rovinách. První rovina je poznávání tvarů, objektů a jejich vlastností, ale ještě důležitější je poznávání vztahu mezi nimi. Druhá rovina jsou jevy míry, ale ještě důležitější je poznávání vztahu mezi nimi. Druhá rovina jsou jevy míry, jako délka, obvod, obsah a tak dále. To jsou zajímavé jevy určitě, ale které provazují geometrii a aritmetiku, ale těm se dneska věnovat nebudeme, na to nemáme moc času. A rádi bychom to nabídli třeba v příštím semestru, tady to propedeutiku, pojmu míry na prvním stupni. Těmto pojmům na druhém stupni se věnovala kolegyně vedoucí katedry naší Naďa Vondrová a můžete si to pustit tady na tom záznamu z webináře. My se ještě podíváme jenom, jak to poznávání geometrie probíhá, jak to poznávání útvaru vlastně probíhá, že řešíme úlohy, prochází rukama. Pokud možno řešíme úlohy, které se řeší manipulací, jak jsme řekli, skládání papíru, to ještě uvidíte. Není to jenom teďkon o prvním ročníku nebo na začátku školní docházky. Tohle to platí samozřejmě i pro vyšší ročníky. Prostě začít manipulovat, mluvit o tom, rozvíjet komunikační schopnosti, rozvíjet myšlení a tím, jak o tom komunikujeme, jak se zpřesňuje, řešením úloh se zpřesňuje, rozvíjí naše myšlení, tak to rozvinutější myšlení si zase vyžaduje přesnější komunikaci. Nejdříve ta komunikace probíhá nebo je tak na úrovni běžného hovorového jazyka, ale postupně se zpřesňuje. Pak najednou zjistíte, že žáci se domluví na nějakých termínech, jako růžek, místo vrcholu a podobně. Mluví v takzvaných metaforách. To jsou prostě hovorová slova, kterým žáci rozumí. Není potřeba nic vysvětlovat, ale mají už charakter termínu. Takže si rozumí a má to jednoznačný význam. No a zase řešíme úlohy, přesnější komunikační nástroje nám umožní formulovat náročnější úlohy, pomalu opouštíme i manipulace a jdeme třeba do nějakých grafických úloh a znova, prostě tady to vidíte, jak jsme tam nakreslili spirálku, abychom si uvědomili, že tohle to probíhá pořád ve spirále, řešení úloh, diskuze o tom, rozvoj myšlení, zpřesňování komunikačních nástrojů, pořád to takový do spirály a úplně na konci poznávacího procesu je teprve ten přesný geometrický jazyk, ta přesná terminologie. Takže tady jenom apeluji na to, abychom nezačínali vymezením pojmů,
a zavedením terminologie. Znalost terminologie neznamená zdaleka porozumění. Tady ten náš přístup je podepřen při nejmenším dvěma teoriemi. Jedna je taková mezinárodně uznávaná, respektovaná, je to teorie van Hileho. Je to holandský matematik z poloviny minulého století. A on se začal zabývat porozuměním geometrie z toho důvodu, když jsem četla jeho knížku, tak mě to strašně oslovovalo, protože já jsem prožívala něco podobného, tak jsem si říkala, to je teda úplně báječný, že mě mluví z duše. On začal zkoumat, proč mu studenti na vysoké škole nerozumí, když jim tak krásně vysvětluje tu axiomatickou výstavbu geometrie. No a tak se mu podařilo formulovat pět úrovní, nechci říct stádií, protože ono to neběží lineárně, tak se to všelijak prolíná, ale je to pět úrovní rozvoje, porozumění geometrickým pojmům. A úplně v souladu s touto teorií rozvoje porozumění geometrickým pojmům. A úplně v souladu s touto teorií nám souzníme s fenomenologií profesora Petra Vopěnky. Jestli máte někdo čas se prokousat knížkou třeba Rozpravy z geometrií 2, je to náročné čtení, ale tam taky porozumíte tomu, jak probíhá poznávací proces geometrických tvarů. Je to ale docela, akorát používá jiné termíny, jako takové to vrcholné porozumění geometrickému objektu nazývá osobnost, to je těžký pojem. Není potřeba, abyste si ho pamatovali, jenom je důležité pro nás, že vidíme, že to, co tady budeme říkat, nebo ten náš přístup, že je opravdu podepřený psychologickými výzkumy, didaktickými výzkumy a ještě pak zmíním v jednom okamžiku taky Piageta, takže tím kognitivním rozvojem žáka. Tady na dalším slajdu vám jenom v rychlosti ukážu, nebudeme se v tom nějak nimrat, ale podívejte jenom, abychom rozuměli těm úrovním podle van Hileho. Tady ty první tři úrovně, nultá, první, druhá, se týkají prvního stupně. Ty další, ta pátá je prostě, nebo čtvrtá, pardon, čtvrtá je otázkou už vysoké školy, to je právě ten axiomatický přístup a ta třetí úroveň je spíš otázkou gymnázia, po případě konce druhého stupně. Takže na základní škole, zejména na prvním stupni, se odehrává všechno v rámci těchto tří úrovní. Jenom tady vidíte jenom ukázku, čtverec, vypadá jako čtverec, prostě vnímáme a umíme ten útvar rozlišit od ostatních nebo registrovat ho. Pak začínáme zkoumat jeho vlastnosti, které nám pomáhají popisovat ten objekt. Má nějaké strany, vrcholy a podobně. A ta druhá úroveň, která je jakoby vrchol na prvním stupni, je úroveň, která mluví o vztazích, že má například protější strany rovnoběžné. To jsou vztahy uvnitř toho objektu, ale oni nám zároveň umožní tvořit nějaké komunity jiných objektů, strukturovat další třeba mnohoúhelníky. Například se můžeme zabývat tím, které další útvary mají protější strany rovnoběžné, nebo které čtyřúhelníky mají protější strany rovnoběžné. Aha, ty se nazývají rovnoběžníky. Čtverec patří do rovnoběžníků. Takže jenom tady na této velice jednoduché ukázce vidíme, že to je ta druhá úroveň, která mluví o vztazích, jednak vnitřních toho objektu, jednak vnějších, že tvoří struktury s dalšími objekty. Pak se můžete podívat, nebudeme se tím teď tolik zabývat, myslím si, že už to teď tomu asi trochu rozumíte, o co nám jde. Máme tady ještě, jak to je například s obdélníkem, tak na to se můžete pak mrknout. A ještě, protože jsme tady mluvili o krychli, tak tady máme i pojem krychle, jak to s ní vypadá, jak by se měla poznávat.
Jestli s tímto poznávacím procesem začneme v předškolním věku nebo někdy třeba ve 4. třídě, to je jedno, ale měl by probíhat v těchto etapách, v těchto stádiích, aby to poznávání bylo s porozuměním. Tak a my se teďkon podíváme, to jsem vlastně teď řekla, že my co budeme dělat, budeme poznávat útvary, jejich vlastnosti a budeme se zabývat i jakoby strukturou. Tak to jsem na vás trošku nasypala trochu teorie, ale my teď už půjdeme do aktivit, budeme mluvit o jednotlivých úlohách a jako první takové kontext, prostředí jsme si vybrali právě skládání, stříhání papíru. Občas vydáte třeba zajímavé, hodně drahé pomůcky, jako je ten MacFormers, nebo jsou nádherné pomůcky, ale prostě příšerně drahé. No a když vidíme, co můžeme všechno dělat skládáním papíru, který nemusí být ani čistý, může to být popsaný ze všech stran, prostě jako můžeme využít a jenom potřebujeme dělat úlohy, které nějak dávají smysl a které jsou v nějaké posloupnosti řazené. To druhé prostředí, tangramy, to se vlastně týká taky papíru, pak se pokusíme ještě získat čas na práci z dřívky a pravděpodobně jenom letmo ukážeme nějaké aktivity na geoboardu. K tomuhle nás vlastně přivedla i současná, no vlastně teďkom skončila onlineová doba, ale dvě náhodou, tak tady máme ještě takové poznámky k té online výuce. Tak mrkneme na to, jak se s tím dá pracovat už od předškolního nebo od první třídy, jak to udělat, aby ta práce byla něčím, práce s papírem byla něčím motivovaná. Magdi. Tak mrkněte tady na ten papír, je tam pes a kočka a úkol pro děti a můžeme s tím začít klidně v mateřské škole, ale klidně i v první třídě, jak přehneme papír, aby se pes nedostal ke kočce. Přehnutím papíru fakt myslíme, že vezmeme ten papír a nějak ho přehneme a pak ho narovnáme zase zpátky, takže to přehnutí nám tam vytvoří nějakou čáru a to bude nějaký plot, který zabrání psovi dostat se ke kočce. Co myslíte, že budou dělat děti? Už úplně malé děti dokážou ten papír přehnout a úkol zvládnou, takže když dítě úkol zvládne, tak určitě z něj má radost. No a pokud to děti zvládnou bez problému, tak můžeme přejít i k dalšímu úkolu, k další aktivitě, k dalšímu zadání, jak přeložit papír tak, aby obě zvířátka měla stejně velký výběh. Tak asi vzhledem k tomu, že jsou tady nadšenci do geometrie, tak asi je vám jasné, kam tahle úloha cílí na půlení papíru, ale zkuste, uvidíte s dětmi, třeba to nebude tak úplně jednoduché. Tak a my budeme překládat čtvercový papír. Představte si, že jste s dětmi třeba v první třídě a dáte jim na koberec nebo někam na stoleček takovéhle tvary, které my jsme sem dali do prezentace a dětem zadáte úlohu, ať si vyberou čtverec. No, my bychom to klidně mohli udělat tak, že bych je všechny obešla a každému dala čtvercový papír, ale touhle úplně úvodní aktivitou už začínáme stimulovat a startovat jejich myšlení, protože oni jednak si můžou vybrat, to znamená, že vidíte, že jsou tam třeba osmiúhelník, trojúhelník, další tvary a vybírají si podle toho, co s tím budou dělat. My budeme přehýbat papír, takže sice nám to zabere o pár minut třeba déle, ale určitě i ta první aktivita je hodně důležitá. No a to je i úkol pro vás. Vy jste měli za úkol si připravit čtvercový papír nebo nějaký papír. Tak já vás teď poprosím, jestli byste mohli ten čtvercový papír přeložit na půl a do chatu, a to jak tady v té aplikaci, tak i na YouTube, jestli nám můžete napsat, kolik má tato úloha řešení. My jsme vám tu dali nějaké nápovědy, kdybyste třeba nechtěli vymýšlet, tak 1, 2, 3 více, anebo nelze určit, kolika způsoby můžu ten čtvercový papír přeložit na půl. Tak pojďte si to prosím zkusit. Pojďte nám napsat, kolik řešení. Já už tady vidím 4, že už je v chatu.
tak jsme ty nápovědy ani nemuseli psát, že jo, protože 4 zrovna jsme tu neměli. Je to dobrý. Mm-hmm. Tak zatím všichni píšete 4, ale na YouTube je to trošku více 4. Mm-hmm. 4. Tak kdybychom teď byli na nějakém semináři a ne webináři, tak si to můžeme ukazovat, kolik těch řešení je. Více. No, všichni teda máte za to, že to lze určit a že jsou 4. Tak třeba, když budete si s papírem hrát, tak zjistíte třeba, že jich je i více než 4. Je jich nekonečně mnoho, píše Alena Máslová. Dokonce, tak to je odvážné tvrzení, Aleno. Ale a vidím na chatu na YouTube taky 4. Tak máme tady jedno, že je nekonečně mnoho řešení a jinak 4. Nevím, jestli Alena by nám třeba mohla napsat do chatu, proč si myslíte, Aleno, že jich je nekonečně mnoho. Ale děkujeme všem za jejich vyjádření, za to, co jste nám napsali. 6 dokonce píše Anna Švarcová. Tak vidíte, kolik řešení máte. Ono i s dětmi, když přehýbáme papír, a já to s nimi dělám třeba v první třídě, tak potom si ukazujeme vzájemně, na co jsme přišli. A já dětem ještě dávám další otázky, protože chceme dostat ten poznatek hlouběji do slov. Chceme to poznání, které probíhalo v činnosti, to znamená to, jak vy jste ten papír přehýbali, aby nám přešlo do poznání ve slovech. A to můžeme právě stimulovat nějakými otázkami. Alena už nám tady píše, můžu je čtverec přeložit i mimo úhlo příčky a osy stran. Můžu je čtverec přeložit i mimo úhlo příčky a osy stran. Tak možná někdo rozumíte, Aleně, možná ne. A já bych vám tady jenom chtěla ukázat, jaké otázky třeba můžu dětem pokládat, právě aby si zvědomili, co dělali. Můžu se zeptat, co vzniklo, když přeložili papír na půl. Jak to udělali? Jestli má někdo něco jiného? Protože už jenom to vědomí, že existuje více řešení, může být pro některé děti úplně překvapující. Jak je možné, že máme několik různých výsledků? Vy tady píšete o 4, tak třeba kdyby děti přišly na 4 řešení, tak hned to můžeme prodiskutovat ve škole. No a tak můžeme potom i ukázat na konkrétní nějaké řešení, když bychom, my jsme tady jmenovali Marušku, říkáme, že Marušce se to hezky povedlo, ten přehyb, ta uhlopříčka čtverce, že jde přesně z růžku do růžku. A když bych takhle o Marušce mluvila, tak určitě si vezmu ten papír a ta slova doprovázím nějakou činností, nějakým pohybem, aby děti viděly, nemusí přesně znát pojem uhlopříčka, ale aby viděli to, co ukazuje a zvědomili si to moje názvosloví do té činnosti. A musím si to taky zkusit, jak se to Marušce povedlo. Já nebudu dětem říkat, zkuste to teď všichni jako Maruška, máte na to 5 minut, ne, vůbec ne. Já na to půjdu tím, že řeknu, já si to taky zkusím jako Maruška, no a děti jsou opičky, takže uvidíte, že děti to hned budou zkoušet se mnou. Můžu se ptát i na záludnější otázky, která polovina je větší, když ten papír přeložím na půlku. Někdo se může na to chytit, někdo ne, ale už používám i to slovo polovina. Je větší trojúhelník nebo obdélník, když třeba vidíme, že děti přehnuli ten papír na trojúhelníky, na obdélníky. Co si tady uvědomuji a úplně zvědomuji, že oba ty obsahy, jak obdélníku, tak trojúhelníku, jsou stejné, shodné. Jestli by to šlo přehnout na půl ještě jinak. A to je i moje otázka na vás. Jestli by to šlo přehnout na půl ještě jinak. Tak to můžete třeba přemýšlet. Možná vás Alena už teď svojí odpovědí trošku nalákala nebo napověděla. Ale co bych ještě k té aktivitě chtěla říct, co všechno se tady vynořuje a co rozvíjíme. Kdybychom byli zase na nějakém semináři, který není online, tak si o tom můžeme povídat. Tenhle formát to moc neumožňuje.
tak to na vás tak nahrneme, co si myslíme, že rozvíjíme. Určitě pojmy, pojmosloví, jako čtverec, strana, uhlopříčka, vrchol, to jsou ty růžky, že jo, které děti používají, obdélník, osová souměrnost, polovina čtverce. Vidíte, kolik nových slov to je, a to všechno je v té činnosti, z jednoho obyčejného přeložení papíru. Samozřejmě dovednosti, jako jemná motorika, přesnost, trpělivost. A schopnosti komunikační, když potom mluvím o tom, co jsem s papírem udělala. Když artikuluji svůj postup řešení, což taky pro děti není úplně jednoduché. Když hledám i více řešení, podívám se na další řešení, porovnávám je a kriticky je posuzuji, jestli to tak je nebo není, jestli třeba i ten můj spolužák ten úkol udělal dobře, anebo úplně ne. Kdyby vás ještě něco napadlo, co třeba se vynořuje nebo jaké dovednosti rozvíjíme takovým obyčejným přeložením papíru, tak klidně nám to napište do chatu. Budeme moc rádi za... A tady už někdo píše taky nekonečno. Sleduju ty chaty, takže jenom vidím, že píšete taky nekonečno. Tak uvidíme, třeba to zkusíme a dojdeme i k dalšímu výsledku. Co je další aktivita? Je překládání papíru a stříhání růžku. To je aktivita, kdy si máte připravit čtvercový papír a na jiný papír si nakreslit čtverec. A ten čtvercový papír máte takhle přeložit podle obrázku. Takže vidíte, že tam uděláme dva přehyby na polovinu a ještě na polovinu. Co si myslíte, jaké otázky můžeme teď použít? Jaké můžeme dětem dát? Tak my jsme tady vybrali několik, samozřejmě jich je daleko víc, ale jako ukázka třeba, kolik vidí děti na obrázku čtverců nebo obdélníků, jakou částí velkého čtverce je ten malý čtverec, kolikrát je strana malého čtverce kratší než strana velkého čtverce, nebo kolikrát je velký čtverec větší než ten malý. Vidíte, že tuhle úlohu děláme v první třídě, ale přitom jsou ty otázky docela složité, vidíte, kdybychom měli bez té manipulace se ptát. My jsme vám tady dali řešení, tu prezentaci potom dostanete k dispozici, tak to klidně můžete v klidu projít. Ale co je u téhle aktivity ještě docela důležité a zajímavé, děti mají ustřihnout růžek podle obrázku. No a dřív, než potom ten papír rozloží, tak právě na ten volný papír, který si připravili vedle, mají nakreslit, jak si asi myslí, že ta rozložená, my tomu říkáme dečka, bude vypadat. Tak klidně, jestli teď máte u sebe nůžky a čtvercový papír, zkuste ho přeložit dvakrát, tak aby vám vznikly ty čtyři čtverečky, nebo přeložte, zkuste ustříhnout jeden růžek a zkuste nakreslit nebo odhadnout, jak bude ten váš obrázek vypadat, až ho rozložíte. Chviličku počkáme. Jak myslíte asi, že to řeší děti? No, my vám to určitě hned ukážeme, protože tady žákovská řešení máme připravená. Ale pojďme se podívat na váš odhad. Zkuste zase napsat do chatu, jak se vám to třeba povedlo. Nebo jestli tuhle úlohu znáte, nebo jestli ji děláte s dětmi. Jak se vám zadařilo? A já předávám slovo Darině, protože ta byla u toho, když se dělo to, co se dělo na těchto fotkách. Já jsem si tady vyfotila děti, jak stříhali růžek, ale zatím jenom papíru přeloženého na půl. To je jednodušší než takhle dvakrát přeložený. Takže přeložili papír na půl, ustříhli růžek, dřív než rozložili, nakreslili, co bude, pak rozložili a porovnali. Tak jenom je vidět tady z těch, samozřejmě, že tam bylo mnoho výborných představ, mnoho dobrých záznamů, ale jenom tady jsem dala, abychom viděli, že to není taková triviální záležitost. A někdy jako člověk marně přemýšlí, jak to dítě to vidělo, že tady třeba na tom prvním obrázku tam vidíme tu špičku. Ale prostě to je fakt. Takhle to běží a jenom nás to inspiruje k tomu, že to máme dělat, že tady vlastně opravdu něco u dětí rozvíjíme. Hrozně důležité je to, že děti si to rozloží, sami si to zkontrolují a poznají sami, jestli to mají dobře. Není to učitel, kdo jim
má říkat, jestli to je dobře nebo není to dobře. Že? Takže oni si to porovnávají a po případě, když jim to vyjde úplně jinak, tak se zamýšlejí nad tím, jak to měli udělat, aby se jim to povedlo, jak to měli nakreslit, aby to bylo, aby to odpovídalo té realitě. Takže sami si jakoby pracují s chybou a opravují chybu. Je to vlastně tady při tom překládání, viděli jste, začali jsme čtvercem, najednou se nám vynořil trojuhelník, obdélník a zase tímhletím stříháním se nám vynořují další tvary. Některé pojmenováváme, některé se pojmenovávají děti a je výborné, když dáte prostor dětem, aby si začali hledat svoje názvy a tvořili vlastní názvy. Když bude potřeba, můžete časem upřesnit, ale občas nějakou dobu není nutné, aby se ty názvy upřesňovaly. Pojďte se podívat dál. Tady už je vlastně, tady vidíte, na té nástěnce jsou výtvory dětí, které překládali dvakrát papír a vznikaly nové tvary, mluvili o tom. Vidíte na té tabuli i datum 1. října, je to první třída 1. října, takže hnedka z kraje školního roku. A důležité je tady vystavit žákovské produkty jako na nástěnku, udělat prostě z nich výstavku. Proč to je důležité? Protože žáci mají přirozenou potřebu se dívat, jak to dělali ostatní a jak to, že tady Pepíkovi vyšla dírka, mně tady vyšly jenom takový zuby na kraji, jak on to dělal. Takže vlastně oni jdou zpátky od toho výsledku, jdou zpátky k tomu procesu stříhání, jak to dělali. A to, že jsou ty dečky různé, že to každému může vzniknout nějaký jiný obrazec, to je právě výborná příležitost pro tu výstavku a aby děti porovnávali. Porovnávání, diskuse, to je něco, co rozvíjí myšlení. Důležité taky je dát na výstavu všechny dečky, nejenom ty vydařené, protože tady se nedá říct, co je vydařené, co není. Prostě to jsou žákovské zkušenosti a každý žák má příležitost zažít nějaký úspěch. Moje dečka si zaslouží být na výstavě. Tak samozřejmě tady jsme ukázali jenom to překládání podél středních příček nebo podél os stran. Další může být podél úhlopříček, můžeme překládat obdélníky, trojuhelníky. Takže tohleto pokrývá velikou škálu různých úloh. Dalším typem úloh, ke kterému se můžete taky dostat překládáním, je skládáním, že složíte čtverec na půl, dostaneme trojuhelník a teď z toho něco jdeme dělat. A to je zase parketa Magdy. Tak teď vám zase ukážeme moji třídu, respektive aktivitu, kterou já jsem dělala se svými dětmi. Byly to děti v první třídě a vidíte, že dostali úlohu, že měli jedním přeložením vytvořit ze čtverce trojúhelník, což se nám podařilo, měli už jsme ty zkušenosti. A pak měli ve skupinách ty trojúhelníky přiložit k sobě a vytvořit nové tvary. Přiložit tím přiložením, myslíme, že celá strana byla přiložená na celou stranu zase. A otázka byla, jestli může vzniknout čtverec a kolik trojúhelníků děti musí použít, aby vznikl čtverec. Vidíte na té levé fotce, že tam je jedna holčička v tom bílém tričku, která velmi pečlivě skládá ty trojúhelníky k sobě. Určitě rozvíjíme u dětí jemnou motoriku, přesně to, co chceme, aby se rozvíjelo třeba při rýsování potom. Tak tedy vidíte, že i malé děti při manipulaci jemnou motoriku trénují velmi poctivě. No, děti samozřejmě přišly nejenom na to, že můžou z těch trojúhelníků udělat čtverec, ale vymýšleli i úplně nové tvary, ale pořád vycházeli z toho, co znají. To znamená, neučili jsme je nově, aby vytvořili nějaký kosodélník, ale sami přišli na to, že když dají nějaké trojúhelníky k sobě, že nový tvar vznikne. Byla to práce poměrně dlouhá,
ale stálo to za to, myslím. Děti pojmenovávali, snažili se určit, kolik třeba má ten jejich obrazec růžků, jak oni tomu říkali. A dostali jsme se i k tomu velkému čtverci. Tady už vidíte, že ta práce opravdu nabrala obrátky. Děti se vzájemně chodili dívat do svých skupin, jak to řeší ti ostatní. Já jsem vám tady dala odkaz na video, nebudem ho pouštět teď, ale kdyby vás to někoho zajímalo, tak zhruba dvouminutová ukázka té hodiny, včetně diskuze dětí, je na tom videu, které najdete v odkazu. Co je tady důležité? Že děti opravdu začínají s útvaru, který znají, a tvoří něco nového. Zase spolu diskutují, všechno jim projde rukama a my se zase můžeme doptávat na to, co ještě chceme podpořit, tak jak už jsme o tom mluvili u toho čtverce. Nemusíme samozřejmě zůstávat v první třídě, ale můžeme podobné aktivity udělat i ve vyšších ročnících. Tady vidíte třeba, že rozstříháváme obdélníkový papír na dva trojúhelníky podél uhlopříčky, jak vidíte na těch obrázkách. A zase mají děti za úkol přikládat k sobě ty trojúhelníky a tvořit různé obrazce. A tady už je další úloha, kde hledají všechny možnosti. Už to, že mají najít všechny možnosti, to je další stupeň toho, jak děti pracují s těmi tvary. No, co je pro ně určitě překvapivé, jaké všechny tvary vznikají. Můžeme tady zavést i pojem třeba rovnoramený trojúhelník, jak tady vidíte, anebo třeba deltoid. Děti ho tady vidí na obrázku, vidí na té své práci, vědí, jak si ho mají představit, ale my přesně, jak jste slyšeli na začátku, nezačínáme těmi vlastnostmi, ale právě přes tu představu a přes to, jak to vypadá. Můžou si i všímat, čemu učitel říká kosodélník, čemu učitel říká rovnoramený trojúhelník. Jo, aha, to je tohleto, když se složí tohle a tohle, takže zavádíme do té komunikace nový termín, úplně nenásilně. Tady vidíte ještě další úlohu, zase pro vyšší ročník děti mají sestavit libovolný kosodélník a stříhají, překládají tak, aby vznikly dva shodné kosodélníky, pak se vede uhlopříčka a zase se tu mluví třeba o obsahu těch vzniklých trojúhelníků. Takže tady vidíte, že to jsou úlohy opravdu třeba pro čtvrtou, pátou třídu, zase odstříhávají se trojúhelníky, vytváří se jiné kosodélníky, hledají se další možnosti. Tady vidíte třeba žákovské řešení. Na tomhle můžete vidět i to, že opravdu neplýtváme papírem, ale můžeme použít klidně i papíry, které jsou pokreslené, jak už tady bylo řečeno o tom, že ta pomůcka vůbec není drahá a přitom vidíte, že geometricky se dá velmi dobře využít. No a tady jenom argumentaci, že těžnice trojúhelníku rozděluje ten trojúhelník na dva trojúhelníky o stejném obsahu, co potom děti už poberou vzorečkem, ale na začátku to všechno vidí. Tak to je k překládání papíru ve velké zkratce. My bychom určitě o tom mohli mluvit déle, ale možná takové krátké shrnutí. Tak já to shrnu. Je nám určitě strašně líto, že máme na to tak malinko času a věřím tomu, že se potkáme na nějakém workshopu a že si to všechno užijeme diskusí kolem našich útvarů a že uděláme daleko víc úloh. Ale pojďte si jenom teď zvědomit, co tam vlastně proběhlo jenom v těchto úlohách, které jsme tady předvedli. Trošku jste si mohli něco vyzkoušet. Že vlastně si tady připravujeme důležité geometrické poznatky. Ta úloha před chvilkou, která byla, vlastně připravuje půdu pro poznatek, který se pak učí děti nebo žáci na druhém stupni, popřípadě na gymnáziu, že těžnice rozděluje trojúhelník na dva trojúhelníky o stejném obsahu. To tady všechno prošlo rukama tohle, takže připravujeme si nové poznatky, děláme propedeutiku geometrických poznatků. Všechno poznáváme v procesu, to znamená manipulaci, to znamená, že se učíme rukama. Pracujeme ale i v obráceném směru, jak jsem zmínila, že se díváme na tu dečku, jak je to možné, že Pepíkovi vznikla jiná dečka. Jdeme taky zpátky od konceptu, od hotového výrobku k tomu, jak ten výrobek vzniknul. Takže se tam pořád prolíná takové to konceptuální a procesuální vnímání, myšlení. Důležité je, že rozvíjíme argumentační schopnosti dětí. To je to, co je
logické myšlení, schopnost argumentace. A ta argumentace je možná i na té nižší úrovni, že ten komunikační nástroj, ten jazyk geometrický, zkuste si sami mluvit o tom, co jste vytvořili, jak se to má tvořit. Ten geometrický jazyk je hrozně těžký. Ale, takže máme ale možnost všech leco zvizualizovat, ukázat. Takže ta nedostatečnost jazyka nám nemusí bránit v té argumentaci. No a tady ještě rukama shodná zobrazení, osová souměrnost, otočení. No a tady je, takovéhle aktivity jsou velice důležité, protože teď si uvědomíme, že máme žáky, jsme tak první stupeň, první, druhá třída, třetí klidně taky. Podle Piageta procházíme do stádia, nebo žáci procházejí do stádia konkrétních operací a to je přesně ten okamžik, kdy je naší povinností učitele rozvíjet to operační myšlení. Takže to, co jste dělali na začátku, odhadněme, co vznikne, když ustřínu růžek dřív, než to rozbalím, tak si to nakreslím, tak to je přesně ono. Tak uzavíráme aktivity s papírem, skládání, stříhání papíru, přikládání dílku k sobě a půjdeme na aktivity z dřívky. Jestli máte možnost, podívejte a máte u sebe dřívka, pokuste se vytvořit tento obrazec. Než si to vytvoříte, tak já jenom ještě k tomu řeknu, co třeba dětem, když jim dáte takovýhle úkol, aby si podle obrázku něco vytvořili, co jim probíhá hlavou. Tak kouknu na obrázek, no a vidím, že to je asi tam je nějaký čtverec, nějaký zobáček má, můžou to nějak vnímat. No ale když to mají vytvářet, tak musí najednou zaměřit pozornost na to, kolik tam je dřívek, jak ty strany, kolik těch stran tam je, jak to je moc šikmé a už vnímají ten obrazec. Jak jsme si říkali, to je ta první etapa. Už hledám vlastnosti toho obrazce, pomocí nichž ten obrazec můžu pojmenovat, popsat. No a my tady s tímhletím obrazcem uděláme takovou jednu aktivitu, u které jsme si užili trošku i legrace, když jsme si to připravovali. A já se budu ptát, já budu dávat Magdě otázky a ona mě odpovídá, pravdivě odpovídá. Akorát, že teď bohužel zažijete, že já budu mít vypnutý mikrofon a moje otázky neuslyšíte. Uslyšíte pouze odpovědi Magdy. Tak, můžeme jít na to. Jdeme na to. První otázka Dariny bohužel nebyla slyšet, ale moje odpověď je to 21. Na co se myslíte, asi Darina zeptala? Pojďte napsat klidně do chatu. Na co se asi Darina zeptala, když moje odpověď je 21? Kolik je dřívek? Píše Anička. Obvod. Tak vidíte, už máme zase několik. Kolik dřívek použiješ? Kolik dřívek jste použila? Počet dřívek. A přesně stejné otázky máme i na YouTube. Přesně tak, na to se Darina přesně zeptala. Moje další, pojďme zkusit, kolik je vám let? No tak to je vtipná odpověď, ale to se obávám, že tam by byla úplně jiná cifra. Ale pojďme zkusit se ještě zaměřit na ten objekt. Nemyslím teda jako na nás, na lektorské objekty, ale na ten z těch dřívek. A Darina se zase na něco ptá a moje odpověď je to 18. Co myslíte, na co se asi Darina ptala? Jaký je obvod, říkáte? No, jaký je obvod lichoběžníku? Přesně tak. Darina zase mlčí a já odpovídám, je to 9. Pojďme si zkusit ještě jednu hru, tuhle tu třetí. Je to 9. Tak co myslíte, jak bych mohla
Teda na jakou otázku bych odpověděla, je to 9. Píše už tady někdo obvod čtverce. Obvod, obvod. Je to 9. Plocha čtverce někdo. Obsah čtverce. Tak přesně tak, jaký je obsah čtverce. A nebo se Darina mohla ptát ještě daleko záludněji, ty otázky tam potom vidíte a můžete se na ně podívat v prezentaci. Takových odpovědí my tu máme připraveno ještě několik, ale protože nás čas opravdu tlačí, tak je máte k dispozici v prezentaci, kterou dostanete. Jenom co jsme teď dělali, možná pro někoho z vás netradiční úlohu, která vychází ze singapurské matematiky, na kterou třeba naše děti nejsou zvyklé. Známe odpověď, ale neznáme otázku. Tak tady jsme vám jenom chtěli ukázat, vidíte, že tady těch odpovědí a otázek máme ještě fůru, tak to klidně můžete zkusit sami nebo s vašimi dětmi. Ale protože toho času už je opravdu málo, tak pojďme se podívat ještě na další dřívkové úlohy. Samozřejmě nejdříve ze tří dřívek tvoří trojúhelníky a podobně. A pak po čase dostanou vytvoř trojúhelník ze šesti dřívek. Zkuste si to se svými žáky. Já jsem si to zkoušela i se studenty. A vždycky se najde někdo, kdo vytvoří něco, co prakticky neexistuje. Například to je trojúhelník se stranami 1, 2, 3. Zkrátka ta řemeslná nepřesnost nám to trošku umožňuje vytvořit něco, co neexistuje. Tady při tom semináři pak jsme strávili celou hodinu jenom diskuzí o tom, jestli to fakt není možný. Jo? A když to vidím, že to je možný, tak to je docela zajímavá diskuse kolem toho. Jen si všimněte zase, o čem bychom mohli mluvit, když děti tohle tvoří, co jim všechno prochází rukama. Jednak tady na tom obrázku vidíte, že děti vytvořily 3 různá řešení. Jsou opravdu různá nebo jsou stejná? Už jenom tohle je dobrá otázka do diskuse. A když se děti rozhodnou, že jsou různé, proč ne? To je na tom záleží, jak se s nimi domluvíme. Vidíte, že tam hraje roli střed strany, že dokonce můžeme pracovat se střední příčkou, můžeme pracovat s podobností, když se zeptáme, kolik tam je trojúhelníků, můžeme pracovat s podobností, když se zeptáme, kolik tam je trojúhelníků, který je větší, kolikrát je větší, kolikrát se prodlouží strana. No, těch otázek kolem toho je hrozná spousta. A pořád ještě znova to připomenu, že je strašně důležité nejenom to dělat, ale o tom mluvit, klást otázky, vést děti aby o tom komunikovali, překonávali komunikační překážky a podobně. Tak můžeme podívat se na další úlohy, které jsme vlastně i vytvořili, jsme vlastně aplikovali a já jsem s tím pracovala s dětmi a se studenty, když jsme měli, nebo pořád nemáme ještě, online výuku a využili jsme tady k tomuhle nástroje Callboard. Moc doporučujeme. Chtěli jsme ho tady spustit, ale zase by to byla hromada času a příliš mnoho rukou na jedné tabuli, tak jsme jenom vám tady dali odkaz. A tady ty obrázky, které jsou tady vytvořeny, jsou právě i v tom Callboardu vytvořené. Takže i docela dobrý zdroj rýsování nebo tvoření obrázku. Tak se podívejte, tady zase vytvoříme ze dřívek takovéhle okýnko a dáváme otázky, kolik, co tam vidíme, kolik obdélníků, kolik čtverců. A pak přelož jedno dřívko, přelož, to je jeden pokyn, jedna operace, která se ve dřívkách dělá. Před chvilkou to bylo přilož jedno dřívko, teď je přelož a vytvoř 2 čtverce. To vůbec není jednoduchá otázka, protože ty 2 čtverce nejsou shodné. Jeden je vnořený do druhého, ten druhý tam je vidět jenom jako, když se díváme na to, na ten celý obrázek. A vůbec to není zase tak úplně jednoduchá úloha pro děti. Mimochodem nám tady zase vzniknul nějaký nový tvar, když děti na to naskočí, když se zeptáte, kolika je to úhelník, tak je to výborný. Tak můžeme
ještě se podívat na další takové zajímavé úlohy. Jdeme kousek zase do vyššího ročníku a vytvoříme takovýhle obrázek, kolik dřívek si na to spotřeboval, děti počítají. No a zjistíme, že z 11 dřívek, že jsme vytvořili 5 trojúhelníků. Znova otázky, kolik tam je čtyřúhelníků, jaké jsou ty čtyřúhelníky. Je to překvapivé, že tady v tom obrázku můžete najít 10 čtyřúhelníků. Zase můžeme pojmenovávat kosočtverce, kosodélníky, lichoběžníky. Znova, když to říká učitel docela přirozeně při činnostech, tak není potřeba nic vysvětlovat a děti jenom vnímají, jak už tady Magda řekla, čemu učitel říká lichoběžník, čemu říká kosodelník a podobně. No a zajímavá úloha je, teď to je trošku překvapivé, dám si 12 dřívek a mám vytvořit 6 trojúhelníků. Teď už bohužel nemáme ani moc času, abychom vám dali chvilku se s tím pohrát, takže vám ukážeme hnedka na dalším obrázku řešení, které je trošku překvapivé, je náročné v tom, že musím ten původní obrázek aspoň trošku rozbourat a začít to stavět znova. Nebo prostě předělat ten obrázek. Další samozřejmě takové překvapivé věci, ale my jsme říkali, že dneska nepůjdeme tolik do těch obsahů obvodů, ale tohle to si jenom neodpustíme, že máme obdélníky, které jsou vytvořené ze stejného počtu dřívek. No a ta otázka porovne jejich obsah, to patří do 3. a 4. ročníku. Odpověď je potom překvapivá, že vlastně že nemají stejný obsah, mají stejný obvod, počet dřívek, ale nemají stejný obsah. Tak to je takový jenom opravdu zase letem světem ukázky úloh, které můžeme dělat manipulativně a i když máme online výuku, můžeme si pomoct tady tou společnou prací na callboardu. Ten callboard se sdílí a všichni, co na něm pracují, tak vlastně pracují na jedné ploše. Tak, těch úloh na dřívka je prostě mraky zase a teď se ještě opět letem světem podíváme na geoboard. Magdi. Tak já jenom tady chci zareagovat na to, co píšete v chatu, že většina nebo dost lidí nezná callboard, ale jsou tady i ti z vás, kteří mají s tím dobré zkušenosti, tak díky za to sdílení. Opravdu pro online výuku je to nepostradatelný, pro mě třeba už pomocník. Co je taky fajn je geoboard, nebo my tomu někdy česky říkáme geodeska, možná někdo znáte. Já jsem zase dala fotku ze své třídy, tady vidíte, jak ta geodeska vypadá, je to dřevěná destička a na ní je 9 kolíčků. A i pro online výuku se dá využít aplikace, kde geoboard je, zase odkaz tady máte v té prezentaci. Jenom vidíte, že tady je ten geoboard trošku větší, je tam víc těch čudlíků než na té dřevěné pomůcce, která je samozřejmě daleko lepší pro manipulaci, ale v onlineové výuce můžeme nasazovat i online gumičky na online geoboard. Tak jenom tady vidíte jednu úlohu, je to manipulativní prostředí, zase je to výborné, že děti ty gumičky natahují a tvoří tam různé rovinné útvary, různé obrazce. Ruce pomáhají dětem lépe porozumět těm geometrickým tvarům a hlavně těm vztahům. No a připravují samozřejmě ty geobordí úlohy, kterých je zase celá řada na pozdější práci, která potom je ve čtverečkované papíře ve čtvercové síti, anebo už potom při konstrukčních úlohách nebo při práci s pravítkem a kružítkem. Tady vidíte třeba, že tu děti měly vytvořit nějaké trojúhelníky, co je na tom geobordu výborné a to možná bych ještě ukázala za chviličku ten obrázek, že my ho můžeme různě otáčet. To znamená, že tím natočením ten obrazec mění svou polohu vzhledem k žákovi. Tak to je hodně důležité, když si třeba představíte čtverec nebo značku hlavní silnice, že vidíte, že to je vlastně jenom otočený čtverec, i když dost lidí si pořád ještě myslí třeba, že to je kosočtverec. Ale právě ten geobord tyhle ty mýlky může napravit ještě dřív, než nějaké tyhle ty věci vzniknou. Tak tady vidíte jednu z úloh a tady potom už pro starší děti třeba
My nejdřív uvažujeme jenom, že pracujeme fakt s těmi útvary, které jsou na těch hřebíčkách nebo na těch kolíčkách, ale potom už vidíte, že tady můžeme modelovat třeba obrazce pomocí dvou gumiček a zkoumat třeba průniky dvou obrazců. Tady vidíte průnik dvou trojúhelníků a můžeme se děti ptát na to, jestli je ten průnik, ten trojúhelník, který vznikl pravoúhlý. A zase můžeme diskutovat, proč ano nebo proč ne. Tady je právě třeba fotka těch geobordů. Vidíte, že děti tady nasazovaly gumičkami čtverce. Otázka je, kolik čtverců tam mohli vymodelovat na tom geobordu. Tak tady jenom vidíte ukázku. Byli druháci, tuším. Pro další úlohy, když bychom vzali hodně rychle, tak tady vidíte třeba úlohu, kde mají na geobordu vytvořit 3 čtyřúhelníky, které mají alespoň 2 strany stejně dlouhé. Co se těch možností je celá řada, tohle je ukázka. A potom další úlohy, které jsou podobné, asi je nebudu tady číst, můžete si to projít, až budete procházet tou prezentací, protože my jsme se dostali úplně na konec, mluvíme tady už hodinu a myslím, že náš čas opravdu vypršel, tak možná úplně tady tu úplně závěrečnou. Děti mají vytvořit na geobordu obrazec, aby měl aspoň 1 uhlopříčku, která obsahuje 1 stranu jako svoji část, což vůbec není jednoduché vůbec si to představit. Ale když právě jdeme o těch nejjednodušších tvarů až po tyhle složité úlohy, tak pro děti, když jdou postupně, to potom ani zas takový problém není. Tak tady jenom je otázka, jestli známe volně přístupnou aplikaci na výuku geometrie, aby tam bylo vidět pravítko, trojúhelník, kružítko, úhloměr. Tak jenom když teda už jdu k otázkám, protože myslím, že za nás je to asi za tu hodinku všechno. Dali jsme vám tady další nějaké zdroje, kdybyste se chtěli podívat a určitě vám děkujeme za pozornost. Kdybyste nás chtěli kontaktovat, tak klidně nám napište, když budeme vědět, odpovíme, nebo i třeba nám sdělte vaše zážitky z žáky, to nás vždycky hrozně zajímá. A možná k té přístupné aplikaci na výuku geometrie. Já hodně používám ten callboard, kde jsou tam parkety, jsou tam různá dřívka, která si můžete různě seskupovat. Není tam teda trojúhelník, ani kružítko, ani uhloměr. To se přiznám, že já nic takového nepoužívám. Jestli Dary bys nevěděla o nějaké aplikaci? Nevím. Určitě nevím. Určitě teďkon si nespomenu, ale můžu se někam i podívat a třeba kdo nám napíše, tak se můžeme nazdílet nějaké aplikace, které uvidíme, ale já s tím teď nepracuju, tak nevím. Já taky. My, jak učím hodně na prvním stupni, tak tam tyhle věci nepotřebujeme, hlavně jdeme přes ty ruce, takže úhloměr a tak podobně taky bohužel nevím. GeoGebra píše Marie, možná v GeoGebře Active Inspire, někdo tady píše, tak projděte chat, nějaké tipy tam jsou, my za ně moc děkujeme. Jo, tak pracuji, tak když potřebuji narýsovat nějaký obrázek hezký, potřebuji si změřit přesně úhly, tak na to používám GeoGebru, ale nemám zkušenosti s GeoGebrou a s dětma dohromady. Ale na to jsou tady taky webináře, které má zase Veronika Velková, takže tam asi máme na to experty tady. Tak my vám asi poděkujeme za pozornost a hlavně za vaši aktivitu. Takže máme radost z toho, že i webinář může být trošku aspoň interaktivní, protože my rádi obě pracujeme hodně interaktivně, tak to není úplně možné, ale aspoň do nějaké míry se nám to snad podařilo. Smart, jo. Tak my taky moc krát děkujeme a je vidět, že bychom si měli na sebe příště udělat víc času, takže se sejdeme na nějakém workshopu nejspíš. Tak jo, tak vám přejeme klidný advent, hezký advent, užijte si práci s dětmi, ať z ní máte radost a třeba jsme vám aspoň trošku přidali nějakou inspiraci a motivaci do další práce. Mějte se hezky a taky děkujeme, hezký večer přejeme. Na shledanou.